太虐。Tak určitě. My jsme sem přijeli udělat úspěch pro český hokej a český hokej ten úspěch čeká několik let a jak říkám, já se nic jiného než placka nemůže zajímat a já doufám, že nějakou uděláme a že bude minimálně zlatá. No, ale víš co, bude to strašně těžké, no, protože Rusáci to chtějí vyhrát a Kanaděni to chtějí vyhrát a Švédi to chtějí vyhrát a Fini to chtějí vyhrát, jo, takže bude to strašně těžký, ale my musíme hrát tu svoji hru, tu naši hru a potom můžeme uspět, jak říkám. Tak určitě, víš co, já jsem rád, že tady nejsem jako nějaká hvězda a já už jsem si svoje v repre odehrál a víš co, věk nezastavíš, jo, a teď jsou tady noví hráči, jsou to dobrý hráči, jsou to mladí hráči a my se musíme především sehrát, jo, protože my jsme měli zatím jenom jeden trénink a ten trénink byl strašně pozitivní a v závěru se trenér rozhodl, že to trošku odlehčí a řekl, že budeme hrát na hodinu a tak jsme hráli na hodinu a my jsme se tomu s klukama smáli v kabině, ale my jsme tady kvůli hokeji a podmínky jsou pro všechny stejný a každý zápas začíná za stavu 0-0, jo, takže jak říkám. Tak určitě, víš co, ty zranění k hokeji patří a můžeš být vynikající hráč a potom se zraníš a když se zraníš, tak jsi zraněný. Když jsi zraněný, tak nemůžeš hrát a když můžeš hrát, tak to je špatný, jo? Takže já nechci nikoho obviňovat, ale podle mě to byl jasný úmysl a ten hráč mi dal crosscheck přímo do paty a rozhodčí se rozhodl, tak jak se rozhodl, že to neodpíská a co k tomu říct? Je to sport. No tak určitě ne, to nejde takhle říct, že by to byla chyba jednoho hráče. Jeden hráč možná udělal nějakou chybu a ta stála zápas, ale my jsme sem přijeli jako tým a my jsme prohráli jako tým, jo? Takže to určitě nejde takhle jenom svalit na jednoho hráče. Tak určitě, jsi to viděl sám, my jsme tam jeli dva na nikoho a toho hladovi to nemohlo nahrát, jo, musel si vystřelit a ve finále vůbec netrefil bránu, takže já vím, je to nový hráč, je to mladý hráč, je to dobrý hráč, ale mě to prostě hovado, jo, já tady nechám na sebe ve 40 letech nějakým 17 letem hovado dělat ještě větší hovado, já na to kašlu.